Ay, Fetti. Ty pičo počkej. Říkám, ne. Fetti, to seš to fakt ty. Já říkám, jo, ahoj. Počkej. Pro mě on strašně ožral. Já říkám, dobrý, já vidím. Dobrý, všechno v pořádku, všechno v klidu, neboj. Typ, počkej, hej, tak to já s tebou vyfotím. Podržíš mi to. Podala mi takový ty cíge, takový ty vzou, teď žerete, takový ty sáčky, ty, co to je, takový to smetí, ne? A tak já jsem jí to takhle vzal a říkám, dobrý, najdi si telefon. A teď přišla její kámoška. Já jsem říkal už na Instagramu, to bylo šílený, ona přišla její kámoška. Nic neřekla, stojí a takhle se na mě dívá.